dalšího videa a dneska si tu zahrajeme Grow a Garden a stalo se, že jsem se stal developerem a dostal jsem na druhý účtě, kde zatím vůbec nic nemám. Jo. A se vám už to došlo, že to je celou dobu Grow a Garden modded a dneska bych to chtěl odzkoušet, než to bude lepší nebo horší. Ale všichni víte, že každý si bude myslet, že Grow a Garden modded bude na 100% lepší. Tak, mezi tím, co tady jsem, tak jsem nic nedostal, jenom tady na mě vyskakuje toto. No, takže abych něco tady měl, tak bych měl jít asi už do shopu, abych se mohl podívat, než tady už nic nemám. Mám tady všechno, jo. Už tady je Sugar Apple. Tady, tak to je docela dobrý. Tak zaberu si to zdarma. Samozřejmě. V shopu jsou věci zadarmo. Tady to vidíte. Jenom tohle nahoře, tady toto. Už není zadarmo, ale to nám samozřejmě nebude vadit. Tak to budeme dělat na víc videí, no, možná mě to bude více bavit. My s tím to můžu dělat i mimo záběry, takže bychom z tohohle mohli udělat i prostě další video. A doufám, že se vám tohle video bude líbit a nezapomeňte dát like a odběr. Hodně mi to pomůže zatím v tvorbě videí. Teď si tady kupuju prostě něco, co by... Teď tady borec vedle mě má docela masivní kokonat, ale fakt masivní. Tak, dáme si tady Sugar Apple, takhle vypadá. Dáme si ho tady rovnou po těch 4krát. A dáme si tady tohle všechno. Tak. To vadí, aspoň jakože už tam něco bylo. Tak, co by bylo Grow a Garden modded bez prostě si podívat do toho shopu, no. Trošku se podíváme do toho shopu, nakoupíme si vajíčka, ale prosím, jak je tady, jo, je to tady, ty kokos, tady se někdo čepil, velký, ale je tady masivní tohle, ve kterým je Raccoon, tak tohle si nakoupím a otevřu to hnedkom, jak to mám, ještě se podívám na seedy, tady je Candy Blossom Moon. Tak to myslím tohle tak. Je to hotový, takže půjdu na Garden. Teď si tady dám, tady si, no už to tady roste, ale teď bych si tady dal tohle, bych si na chvilku otevíral. No, tak se mi ukáž. Jak mi padne Moon Blossom, ty kokos, vedle toho, proč mi to nepadlo? Jaj, lidi, vidíte, jakou já mám smůlu, ještě v modovaným k tomu, ty kokos. Lidi, řekněte mi, napište do komentářů, kolikrát jsem řekl modded, nebo jsem šílený s tím modded, pořád lidi. Tak, tohle otevírám, zatím mi nic nepadá, no ale nevadí, už to nebudu otevírat, nebo když mi něco padne, to bude až večer. Teď si mám ten Night Egg, mám to třeba tady. A něco mi chybí ještě v shopu. Kde to je, doufám, že to tady je, no jasně. Tohle si nakoupím. A tohle. Takže nenakoupím, trošku si to ukradnu. Ne, omlouvám se YouTube, je to tady zdarma, nic jsem neukradl. Fakt. To dělají mývaly. Teďka tady budou. Tak ne, no tak není mýval. Je to mývala, takže prostě dostaneme mývala. To ti říkám na rovinu. A pojď, mýval, aspoň jeden. Bacon, no, bacon. No, nepadne. Samé blbosti lidi, co mi tady padá pořád. A do té doby, pokud to mít nebudu. Tak to prostě tady to naklikám. Ti říkám, že tady budeš.
Prostě tam tu už mám, tu nepotřebuju další. Tak. Nechci žábu, nechci sovu, nechci nic z tohohle. Raycon! Raycon! Konečně lidi po 150 letech. Konečně. Tak. Jdeme dát ho tady. Tady jsou ty peti, tady a pet. Kde je ten Raycon? Budu tady hledat, kámo, 120 let. A už je tady. 1 kilovej, fajně vyčištěný, doufám. Takhle vypadá v ruce. Dýcháš? Jo, teď tě dám. Teď mi běž ukrást. Už mi krást. Tady už rostou ty jablka. A říkal jsem o tom masivním, že? Tak teďkom bude masiv Ember Lily, ještě tady nakoupím. Masivní beanstalk bych třeba chtěl, ale nejvíc se stává, že jsou masivní kaktusy, tak nakoupím kaktusy. Tak. Až cíl je dostat něco masivního. Takže naklikám to. Teď mi si myšku koupili tomuhle videu, no, trošku jsem posunul, kaktusy jsou taky někde velký. Ale ty, co rostou venku, jo, tyhle kaktusy, prosím vás. Jo, já tady vůbec nemám nic, já jsem tady úplně pleb, nebo jsem tady dělal blbosti, otevřel jsem vajíčka. Kaktus 30krát ho mám, takže jdeme je zasadit, ty kaktusy, takže tady. Nějaký velký kaktus, velký. Takže bude velký kaktus lidí. Apple. Proč zrovna jablko? Proč zrovna to jablko lidi? No, tak. Tak aspoň vyroste masivní. Ale někdy i Dragon Fruit. A Dragon Fruit se mi někdy stalo, že vyrostl fakt velký. Takže ho chci i teď. Teď to bude prostě, že uvidíš tu kombo, že prostě uvidíš. A to ukazuje, kolik jsem hoda. Tady to píše zase 62krát. No tak ho mám jenom 62krát. A zasadím ho tak, že prostě vyroste nějaký velký. A to je to zase malý. Ten apple je malý, zase lidi. Já chci něco velkýho. Dejte mi něco velkýho. To bude celý Dragon Fruitama. Ještě mám jich hodně. Odsud je to až tady široké, nebo tady. Jak je to odsud, jakože jak je to skoro celé široké, jak toto. Takže já jdu ještě nakoupit Dragon Fruity. No, trošku se to seká, tak se dívejte, kolik toho mám. To bude tolik. Jo. Něco stejně velkého, jak třeba toto. Nebo širokýho, to je mushroom. Jo, ale kdybych měl... ale lidi, nevím, mi zbylo, ale to nevadí. Nedá mě zasadit, ale... Teď nepoznám, jak je to velké, sakra. Jak to mám poznat? Jaj.
kokos! No, tak tohle je velké, toto je, no. Toto je lidi, já jsem říkal, že to bude. Já jsem to říkal, že to vyroste. Bude nějaká bomba. Ty kokos. Teď se můžu zaflexit, jak chci. Jo, tady můžu flexit, chápete to? Co to proti tomuhle, to je nic. Toto je tak 50krát proti tomuhle, toto velké. Proti tomuhle. Proti tomuhle je to úplně nicka. Jo, chápete to lidi. Jo. Lidi, já se vám ozvu, až to asi doroste. Bude tak asi za 5 let, tak nevadí, čau. Další záběr, ale já už jsem to viděl, jak to vypadá. A já si myslím, to jsou ty, tam ty jo, staré, malé, ale tohle je velké. Počkej, já se na to budu podívat. Musím nějak vylézt, počkejte. Tady se budu snažit vylézt, já budu na to. A tady to zasazuje do toho. Jaj, se na to nějak potřebuji dostat. Počkej, já možná vím přes ty kaktusy lidi. Tady jsou ty kaktusy. Takže se nějak přes toho dostanu. Doufám. No, teď jsem tam nějak vyskočil. Ale hej. Tak. Ale sakra. Tak. Já se tam nějak nedostanu, hej. Se nějak potřebuju dostat nahoru. Počkejte, já jdu koupit bambusy. Lidi, takže teď jdu koupit ty bambusy. Jaj, tady ne, toto. Taky bambusy nakoupím. Abych se mohl konečně... Co to bylo? Konečně no jakože tohle je větší, ale nevadí. Abych se mohl konečně dostat na... Počkej, aha ne, to já se může. No jasně, jsem si říkal. No, tohle je můj. No, já jdu prostě na žádný. Takže to tady zasadím. Tady třeba. Ne, tady ne. Nevím, kaj to mám zasadit. No na to, třeba tady. Takže ty bambusy jsou kde? Dík, to si beru. Bambus. Tady je bambus. Jenom 2krát jsem ho koupil. No tak to nevylezu na to bude malé. No nevadí, no. Se na tohle dívej. Tak. Třeba tady. A velký, tak tam na to můžu pak vylézt. Jo, takže. Počkej, to zaleju. Kde jsou ty Madrick Kenny? Tady. Madrick Ken. Tak. A teď. Tady zaleju. Si děláš stranu. Že už to je skoro. No. Jsem myslel, že bude trošku větší, no. Ale to se... Počkej. No, chaspele. Takže musím znovu koupit bambusy. To by už mohlo stačit. Takže jdu tady. Tak. Mám 9 persídů. Ty si nechám do druhého vydání. A jdu si tady na ty bambusy. Tady. Jste tyhle šavl. Tak. A
Jdu zase zasazovat. 11 bambusů tady zase dám. Tak. Ale nic tady nedám. Už zase. Tak. No, teď by to mohlo být o mnoho lepší. Neříkám nic, jakože. Mohlo by to být výš. Aspoň. Aby nám to nějak vylezl. Ale to se asi nestane. Jaj. Proč jsem to zrovna dělal tady? Jak teď mám na to vylézt? Sakra s tím. Počkej. Můžu si nějak dostat kvůli tomuhle. Počkej. Jak bych se... No, tam se prostě nedostanu. No ale lidi, prostě jsem to nějak dal. Nebudu to nějak protahovat, prostě. Udělal jsem velký ten dragon. A doufám, že se vám tohle video líbilo. A nezapomeňte dát like a odběr a zatím čau.